Bod číslo 1, čerpání rozpočtu za druhé čtvrtletí, požádám Vladimíra, který se podmínil tohoto bodu. Ano. Všichni jsme obdrželi materiál podmínu bodu. Zase zdůrazním příznivý vývoj příjmů, které se vyvíjely poměrně rovnoměrně v prvním pololetí a na rozdíl od předpokládaného rozpočtu předpokládáme, že do konce roku ty příjmy budou zhruba asi o 3-4 miliony vyšší, než předpokládal. Ostatní položky bych řekl, že jsou čerpány v souladu s rozpočtem, ale samozřejmě musíme brát také úvahu toho, že tento materiál je za druhé čtvrtletí, čili za první pololetí. Od té doby se udalo již mnoho a většina těch akcí, které vycházejí v tom materiálu nečerpání, tak je čerpána nebo už zcela splněna. Proto navrhuji, abychom tento materiál schválili. Děkuji. Otvírám diskuzi na bod číslo 1, čerpání rozpočtu. Máte prostor. Přečtu vám usnesení bodu číslo 1. Usnesení 21.4.2018 ze 24. jednání zastupitelstva v Lipčicích nad Vltavou konané dnešního dne. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za druhé čtvrtletí roku 2018 s celkovými výdaji výši 21 milionů 240 tisíc 22 milionů. Konstatuji, že přišel Jiří Sokol a s celkovými příjmy ve výši 48 milionů 476 tisíc 17 haléřů, 698 korun a 17 haléřů, včetně zapojení zůstatku z roku 2017. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Děkuji. Kdo je proti? Zdrželo se. Zdrželo se, 1, 2, 3, 4, 5. Děkuji. Tady chybí na jedno slovo. Tomáši? Usnesení. Prostě to bylo v tom města. Jo, na vědomí. Už jsem se to opravil.